První taková zmínka o strážnici jako o městě je z roku 1308. Tak se to tak nějak šlo ruku v ruce právě se začátkem stavby sklepu. A ono z největší pravděpodobnosti ty dvě místnosti, protože úplně stejná vlastně je ještě naproti, nebyly původně jako v jiné sklepy myšleny, ty dvě místnosti. Oni sloužili jako zásobárna potravy. Teprve až vlastně za vlády pánů Skravář, kteří pokračovali vlastně se stavbou sklepu, se začalo tady vyrábět víno. Takovým nejvýznamnějším zástupcem rodu Kravařů je pan Petr Skravář. Podle něj je pojmenována tady blízká obec Petrov. Žerotinové potom teda koupili panství až v roce 1500. Mezitím teda sklepy dostavěli. Už v roce 1538 je ta první písemná zmínka, ale je doloženo, že se tady to víno dělalo samozřejmě daleko dřív. Zajímavostí je, že ač byla strážnice vždycky jakože pohraniční část, vždycky to byla taková ta hraniční čára tady, tak ty sklepy nebyly nikdy zničeny. Vždycky prostě je vypili, ale nezničili. Když si řekli, no tak pojedeme příště znovu, tak. Až do roku 1620, kdy vlastně po bitvě na Bílé hoře museli, protože byli protestanti, panství opustit, nebo bylo jim panství odebráno, dokonce jeden z pánů Žerotinu zakončil svou životní pouť na Staroměstském náměstí v Praze. Tady my jsme v tom ležáckém sklepě, v těch dřevěných dubových sudech nám dozrává výhradně červené víno. Samozřejmě není to jenom o dřevě, o patro výš potom jsou nerezové tanky nebo nerezové nádoby na bílá vína, na růžová vína. A o další patro potom jsou zase tyhle dřevěné sudy. Budova jako taková byla dřív panská sýpka. Měla nádhernou sedlovou střechu, měla vikýřové okna a spadala pod panský dvůr, který vlastně náležel k zámku. Zámek je jinak asi 300 metrů tady tím směrem. No a v těch dávných dobách spojovala zámecké sklepy se zámkem taková tajná chodba. Ona zase jako nebyla úplně tajná, ale tak jako byla podzemní, tak byla tajná. Komunistická éra byla éra, kdy se tady vyrábělo výhradně víno červené. A to samozřejmě muselo být po velké množství. A protože toho vína se potřebovalo moc, a tady byla ta kapacita malá, tak oni potřebovali nějak tu kapacitu zvětšit. Takže tady vybudovali železobetonové tanky. První byl v té místnosti, jak jsme byli, v té kamenné, druhý byl naproti a další dva nebo tři, to teď nevím úplně přesně, byli tam vzadu. To by ještě nebylo tak hrozné, protože my jsme teda tyto následky odstranili. Takže kamenná degustační místnost se vrátila takřka do původní podoby. Jenom se tam dostavil krep a vlastně z důvodu velkého poškození podlahy se musela vydláždit. Místnost naproti dopadla o poznání hůř, ta se rekonstruovat nešla. Takže tam jsou teďka archivní privátní boxy. Jinak tady to černé, co vidíte na stropě, to je ušlechtilá plíseň Cladosporium vinerea. Jinak vám musím říct, že po 10 letech jsem si to zapamatovala. Jo? No, já vám to řeknu tak. Ty nejmladší jsou z roku 1955 a ty nejstarší jsou až 200 let staré. Takže opravdu ty sudy mají obrovskou historii. Ne všechny jsou plné. Ze tří důvodů. Za prvé, celková kapacita těch dřevěných sudů je 900 000 litrů, což my v životě nemůžeme naplnit. Za druhé, my bychom je naplnili, kdybychom měli z čeho. A za třetí, čistě z praktického důvodu, protože samozřejmě, když máte třeba takový obrovský sud, nikdy se nelahuje celý. Vždycky se lahuje po částech, tak aby se potom mohl přetáčet do těch menších, menších sudů, protože ten sud musí zůstat vždycky plný. Takže já vás tady vítám v archivu. Tenhle archiv, kde se teď nacházíme, tak tady byly čtyři železobetonové nádrže. Bývalý režim tady zabetonoval čtyři nádrže. My jsme tady vybourali 250 tun železobetonu, které jsme všechno vyvozili ven. A tady je 90%, přes 90% vlhkost. Takže ten beton úžasně vyzrál, takže byl modrý, že bylo to hrozný. A tady se to ničím než zbíječkama a pilama nedalo řezat.
Takže jsme se tu hrozně namakali, dělali jsme to 3 měsíce, 2 směnný provoz tady bušil, vyvážel. Objevili jsme tady tu spojovací chodbu, to byla pracovní schodiště, které spojovalo všechny 3 patra sklepů jako pod sebou. My jsme pod lahou, jsme asi 7-8 metrů pod zemí. Je tu 6 pater jako celkově. Děláme z těch 2 pater, tam byla velká tankovka, kterou jsme zrušili, jak jsem řekl, z toho děláme hotel, kde by mělo být 78 lůžek. Takže tenhle ten vzoreček je to loňská úroda, je to první víno, je to panenské víno, je to silvanské zelené. Je to výběr z bobulí, hrozno mělo 29 cukernatosti. A je to, tenhle ten Silván jsem vysadil na nejpěknější poloze naší a čas nám tam nevlezla, tak čas jsem vysadil na kopci, čas jsem vysadil do nižší polohy. A tenhle ten je z té nižší polohy, tam dosáhl 29 cukernatosti a tam, kde jsem to měl na tým kopci, na té vyšší, tam dosáhl jenom 19. Protože tam on ještě nebyl tak zakořeněný, bylo ten rok byl suší, takže to víno trpělo. Pokud bylo hodně sluníčka, bylo málo vody a pokud není symbióza voda, sluníčko, tak ty cukry nestoupají. Jo, že na kově říká se nejslabší bývají ty první úrody, ale nebývá to vždycky pravda, zase díky tomu, že první úroda bývá, že se nechá nastřetom na 2 očka, že tam má jenom ze 2 hrozny na té hlavě. Takže tím pádem ta sazeníčka živí jenom tak, že umí být ty roky, kdy jsou opravdu pěkné a tady u toto Silvánu jako se to docela podařilo. Takže jak vám chutná první úroda panenská? Krásně sladký. Ono zase není, tohle není až tak sladké. Vůně by měla být taková, jak když rozdrobíte viničový list mezi rukama a přivoníte k němu. Jako silvanský zelený není až nějak tak výrazný, ať taková starší odrůda a hodně vinařů ho miluje, má ho rádo. Je hrozně málo ve výsadbách, že je tam, myslím, se pohybuje kolem 1% ve výsadbách jenom. A je to zajímavé víno. To druhé, co jsme měli, tak to nevím, tam jste ho neměli. To bylo v Jakosce, mělo těch 19 a my jsme začátku ani nechtěli zpracovat. Říkáme si, koňatekovi ty hrozny byly, nebyly a je moc pěkný. A jak se to víno překvasilo, jak jsme začalo vyčistit, jak jsme vyfiltrovali, tak úžasné víno. Dneska jako i z něho je, prostě to víno se nám tím odděčilo, že jsme mu dali tu šanci, jako aby z něho bylo a je to opravdu krásné i při té nižší cukernatosti. Řekl bych, že je aromatičtější, jak tady tenhle ten výběr a jako opravdu se podařilo. Takže můžeme na další vzoreček. Toto je Děvín. To je odrůda Kříženec, Tramín, krát Veltrinské červeno-bílé. Tehoto právě ten nám loni přemrzl a bylo to vyrobených jenom 200 litrů. Tenhle ten Tramín měl taky poměrně vysokou cukernatost. Výběr z roznů měl kolem 26 cukernatosti. Budete tady cítit takovou tu vůni bílé růže, jako v tým, jo, malinko muškátový tóny jsou tam. Je to takové plné víno, hodně extraktivní, jo, že už je měl i vyšší alkohol, předtím ten alkohol vás nepálí, nic, jako je příjemný. Nám třeba, mám hodně přátel ve vinařské v Itálii, a my děláme zhruba kolem 20 odrůd, no 22 odrůd. A oni ty Italé, třeba mám kamaráda, on dělá kolem 12 milionů litrů vína a on má 4 odrůdy, jako jo, prostě všechno dá dohromady. On říká, že tam by se nikdo nehrál s tolika odrůdama a s tolika množství a s takýma malýma partiama. A oni, když sem přijedou, tak vždycky prochutnáváme všechno. Oni říkají, my se sem tak hrozně těšíme, že tady každá odrůda je jiná, jo, toto, jo, že prostě hlavně u těch bílých, že prostě v Itálii by to nikdo nedělal tohle, no. Na Slovensku vždycky bývalo, že Slováci mývali vždycky o třetinu víc ploch vinohrad, jak tady v tým. Ale hodně vinohradů tam bylo po tým převratě devastovaných. Takže ten počet vinohradů hodně klesl. Teď sice se začalo tam vysázet, ale taky to je, Slováci taky nejsou soběstační ve výrobě vína. Takže další vzoreček už je Rulanda šedá, ta je výběr CB, ta měla 33 cukernatosti.
Takže tady je taková mohutnost, kořenitost, to je jako plno vína. Kolik byste řekli, že má alkohol tady ta Rulanda šedá? 15,5 alkoholu. No. To je, jako většinu se říká, že ono už tak při těch, no to je hodně, že je těch 14,5, že se to kvasení zastavuje, ale většinu, jako teďkom už bych řekl, že v poslední době ty kvasinky jsou zmutované a že dosahují vyšší cukru, že dokážou zpracovat víc toho cukru a udělat vyšší alkoholy. No, jako je to přírodní, ale prostě, že už si na to, ne, chemie, no jsou některé, jsou chemické, protože my většinu jedeme na přírodní kvasinky vín, jo, že jsme se vrátili k té přírodě, že když pijete vína a třeba jdete na výstavu a teď pijete vína a pijete třeba 4 odrůdy a všechny voní a chutnají stejně po citrusových tónech nebo po tým, je to, dá se to ovlivnit těma kvasinkama, jo, a prostě už jako náš technolog taky razí tu metodu, že víno by mělo být tak, jak se kdysi vyšlechtilo k tomu, prostě, že každý by měl mít svoji chuť a svoji typiku, ne to všechno vonět stejně, jako sice pěkné víno, dobře udělané, ale voní stejně. Tahle šedá je 2016, ta vydrží, teď budeme pít 2012, Tramín, získává lahvovou zralost, ale může jako počasí se zvrhnout, jako jo, že někdy vám to víno vydrží 20-30 let a někdy vám třeba za 5 za 6 let odejde. Mělo by být jako skladovaný do těch 10 stupňů. Takže jdeme na další. Takže tohle je Tramín, to je výběr z Cibeb. To mělo 35 cukernatosti. To je nejvyšší, co máte? No, tak jako nejvyšší cukernatost dostalo, co tady je. Tramín červený. Dívejte se, pokud je tam přívlastek, jako je to daný, tak by to mělo být parametry, že je to hlídaný, to víno prochází zatřiďovacím tým. Jako jo, takže by to mělo prostě mět, jestli vezmete víno, jak má se ředit víno jakostní, to je do těch 19 cukernatosti, od 19 do 21 máte víno kabinetní, jo, od 21 do 24 máte pozdní sběr, od 24 do 27 máte výběr, a takže tyhle ty vína už jsou certifikované, už je musíte prokázat laboratoři, dělat do laboratoře, dá se to na zatřídění, chuťově to zatřídí, takže ty vína relativně by měly být v pořádku. Jako. No, já bych řekl, že dřív ty vína se spíš jako nevyráběly až takové té kvalitě, tím zpracování toho vína, jako jo, že bylo dřív se ty vína i třeba některé vína byly sladké, ale byly doslazované. Bývali to tak, že vždycky se říkalo, víno se dá udělat dobré, dá se vypít, dá se svařit a dá se pražákovi. Ale řekl bych, že dneska pražáci mají hodně nachutnaný a že prostě jako... Jako řekl bych, a jsme rádi, jako že ta osvěta kolem tyho vína je vyšší, jako jo, že lidi ví, že už ví, o čem se mluví, jo, že třeba někdy od lajku dostáváme takové otázky, že je vidět, že si museli něco naštudovat, že si museli něco přečíst, jo, že... Je to, jako my už většinu poznáme po prvním, po druhém vzorku, poznáme, s kým máme tu čest, jako ve sklepě, jo, že první vzorek je takový, jak se chytne pohárku, jak drží pohárek, jak toto, jo, takže je třeba, já si umím třeba, když potřebuji teplé, ohřít červené, tak se jako tak, ale jako většinou, když jako je, většinu vinaři drží tímhle stylem, že se dobře kroutí ta hladina. No, dějte se, dřív byla na zámku pokojová teplota někdy kolem 18, takže to červený těch 18 je tak strop na to, jako no. Takže když máte červený pit při nějakých 25, už je to hodně na to, jako jo, že. Říkám, já bych to viděl tak těch 17, 18 stupňů. Tohle je, to je teď nový výrobek. My jsme měli na tým, to byla premiéra toho vína, sklidilo to obrovský úspěch, měl jsem to ještě na takových třech akcích. Je to vyrobeno z vína Sauvignon. Bylo tam měsíc, bylo luhovaná bezinka v tým, květy bezinky. Jasně, bezinka. Jo, a ono se říká, před bylinkama by se měl člověk poklonit, před bezinku by měl pokleknout, jako jo, že bezinka je jedna z jako takových nejzítevnější a nejširší působení tohoto. A takže to se luhovalo za tým, snížili jsme tam alkohol, takže je tam jenom 9% alkoholu. Takže je to víno, je to příjemné, krásně voní, je to jemně naperlené.
Takže my jsme toho vyrobili zhruba 200 litrů a vzali jsme to jenom na takový 3 ochutnávky a tam jsme zjistili, že bychom tam prodali 1000 litrů, 1000 láví toho, jo, že u Karla to bylo taky ty frizantečka, byly v momentě vypitý. No. Byl jsi tam ještě tam? Byl jsi tam, jak se to, no, byl jsi tam přece. Takže jak vám chutná bezinka? No, je to zvláštní chuť pro mě, ale tam to předtím bylo lepší pro mě, jako no, sladší. Bylo. Jo, to je takové lehké víno, na osvěžení. Já bych doporučil doma rád víno, aby si kupoval přímo u vinaře. Portské víno je tak víno, že které vyspustíte alkoholickou fermentaci a při nějakým tým obsahu, jak chcete, kdy to má nějakých, já nevím, 100, 160, 180, 200 gramů zbytkového cukru, tak to zastavíte vinným destilátem. Jo? Doliguje se to na těch 16 až 18 alkoholu, že to zastavíte a pak by to minimálně 3 roky mělo zrát sudě a ten sud by nesmí být plný, ten musí být tak do 2/3, aby tam šla taková přirozená oxidace jako do té. My to, jako je to název, je to portské víno, ale tady v České se může používat jako dezertní víno. Bylo to nejbohatší město, bylo to, je to, Strážnice má obrovskou historii, jo, Nomásko jak Praha, jo, že to bylo strážní město, tady kousek vedla Jantarová stezka, jo, Strážnice byla celá obehnaná palisádama, jako byl těma hradbama, původně ten zámek byl jenom takový vodní zámek tady, a tyhle ty sklepy stály dřív jak zámek, jako, jo, to patřilo, bylo to součást panského dvoru. Strážnice byla mnohokrát dobita různými najezdy, kmenami král Zikmund dobili Strážnici a tyhle ty sklepy nikdy nebyly zbořené nebo vypálené. Jako, že i Zikmund, jemu víno chutnalo, že i králu Zikmundovi chodilo víno z těchto sklepů na stůl, pratili se s tím daně jako odvody. Takže tyhle ty sklepy opravdu, to je někdy, dodatuje nekonec 13. začátek 14. století, bylo to stavěné, měli jsme tady archeologický průzkum, nám tu prováděli, první písemná zmínka je 1538, ale oni se dostali někde až konec jako 14. začátek 13. století se dostali, že ty sklepy byly. Máme tady jednu zděnou studnu, jako je tu, vodu sice nepoužíváme už z ní. Tady, když jsme bourali tady tu podlahu a tahal jsem tady tu dlažbu, já říkám, ta už nemuseli jsme udávat ven, ale já říkám, je to stará dlažba, tak chci ji mít, tak jsem ji vyboural. To je někdy kolem 14. století, jako tohle ta dlažba. To je diskovec. Ne, to je cihla dělaná, ale je to ručně šlapaná, jako. Takže je to ručně dělaná, takže jsem ji vytáhl a nedalo mě to a tak jsem šel ještě pak dole, udělal jsem si takovou sondičku a asi takových těch 70-80 cm pod podlahou už se začala tlačit voda jako trochu, no. Jedinkrát, když se tady velička vylíjela, stoupil Baťův kanál, jedinkrát, co pamatuju, tak tady stoupla voda, bylo tady asi 30 cm vody. Takže my, co pijeme tady tohleto Rulando Modru, to je taky panenská úroda. To, když poprvní zarodilo, my jsme tam nechali 2-3 hrozny na tým, to bylo něco úžasného. A to tak krásně vyzrálo. Na výstavách nám trošku, že má vysokou barvu, ona má mě takovou cihlovou barvu. Ale když to byly tři hrozny, tak to krásně vyzrálo z toho. A bylo to opravdu úžasné, jako úžasné víno se z toho podařilo na to první ročník. To už máme asi 50 láhví jenom. Jako. Ne, to jsou pěkné vína, které už já vypiju akorát. Vím, že bych je dobře prodal, ale většinu nevypiju s přátelama. Nejstarší víno, tady mám 67. ročník tiché víno. Byli to Rusi, prostě nabízeli poměrně vysoké ceny a odvezli si 3 láhve. Jako. Divili se prostě, že se mi to neprodá, říkali, že všechno je na prodej. Jako, jo. Láhve většinou buď se můžou předehřát, jako, že tam, když to přehřejete na těch 68 stupňů, takže zničíte jako relativně ty kvasinky, které by ty mohly být. Ale zase může to víno, které jde těma cestama, jako jo. My jsme teď řešili jeden problém. My jsme nemohli na to dojít a furt se nám objevovaly kvasinky ve víně. Sice malé množství, ale prostě když to víno potom 3-4 měsíce leželo, tak ty kvasinky se tam namnožily. A tak jsme všechno měnili, filtry jsme měnili, všechno jsme, pak jsme zjistili, že na těch plničách byly gumičky. Že před filtrem nebyly kvasinky, před plničem nebyly, za plničem, za filtrem, před plničem nebyly kvasinky a v láhvi se objevily. A zjistili jsme, jak se to najede láhev, která se přitiskne k tomu
a plnit, takže tam jsme přijeli, že jsou špatné gumičky, tam jsou takové maličké gumičky a že to až přes to chytalo. Jo, to prostě, my jsme se s tím tak nazlobili. Tohle je Cabernet Moravia, je to výběr CB, mělo to 33 cukernatosti. Tady si někdo typne alkohol, to je hotovo? 16. Tohle má 17 alkoholu, co jsem divil, že ty kvasinky to překvasí. Ale je to příjemné, krásné, lahodné, jako vůbec nepálí nic. Jako. A hrozně mě překvapilo, když jsou tady takové ty putování za vínem, že jezdí takových 60 až 65% ženských, ale že jezdí u partie třeba 10-12 ženských. To nikdy nebývalo, že by se ženské domluvila. A hlavně tam mládež, jako ty mladý, jako kolem těch 30 roků. Jako, jo. Tady ty sklepy patřily pod moravské vinařské závody. Bzenec, tady bylo to odloučené pracoviště. No a po revoluci potom odkoupilo zámecké sklepy víno Mikulov, od něho Vinium Pavlovice. No a v roce 2002 zakoupila vlastně zámecké sklepy firma Vínovin Morava, otce asi naše Bestový.